Milé divačky a milí diváci Rozhovoru duší, já vás srdečně vítám u našeho dnešního rozhovoru, na který, jak jistě víte, se opět velmi těším. Protože tu mám dalšího báječného hosta, další krásnou duši, tentokrát v mužském těle. Je jim velmi úspěšný podnikatel, na kterého se dnes můžete obrátit v rámci úspěšného leadershipu. Skvělý kouč v oblasti mezilidských vztahů, a to nejenom těch pracovních, ale určitě i těch partnerských, což jste možná mohli také zaznamenat v jednom z televizních pořadů, ve kterém se objevil Svatba na první pohled, na kterém se také podílel. A mně se chce říct, že dnes je možná také trošku poutníkem, jestli se nepletu. Takže je to tak? Tak já už tady moc vítám, respektive chtěla bych ti nejdříve moc poděkovat za to, že jsi přijal mé pozvání k rozhovoru dvou duší sem ke krbu. A moc tě tady vítám, Petr Jan Křen. Ahoj, Jane. Ahoj, Moniko. Já děkuju za krásný úvod, za velmi milé přivítání a já děkuju za pozvání na tento rozhovor. Já moc děkuju, že jsi ho přijal, že tady spolu teď sedíme. Jane, chci se ti zeptat. Takhle na samý úvod se vždycky ráda ptám svých hostů, jak se mají teď v posledních dnech, týdnech? Děkuji za optání. Mám se klidně. To je asi jako, bych řekl, to, co je, to je pocit, který nejintenzivněji prožívám. Asi je to spojené právě s tím, že jsem se relativně nedávno, já jsem to 3 týdny zpátky, vrátil ze Sahary, z putování Saharou a vnímám ty dozvuky toho saharského putování, toho klidu, a toho takového, jako, bych řekl, uzemění a i když po návratu jsem trošku klasický přechod z tepla do zimy, která tady byla, tak jsem lehce odstonal, tak i tak se mi, bych řekl, jako povedlo tím projít poměrně rychle a zachovat si vlastně tu energii, se kterou jsem přiletěl. Když mě tak napadá, možná tě to ještě právě lehce jako zpomalilo, aby si hned třeba neskočil úplně do toho víru. No, já to vnímám jako velmi podobně. Děkuji, že jsi to zmínila. Já jsem si teda vědomě jsem si posunul jako pracovní aktivity, abych neměl hned těch několik dní po návratu něco většího pracovního, ale byl tam pak naplánován nějaký celodenní seminář další týden a bylo evidentně, že neměl být prostě, že ještě jsem já na to nebyl připraven a možná ani ty účastníci nebyli připraveni na moji energii, se kterou jsem se vrátil z té Sahary, takže tak všechno je tak, jak má být a posunulo se to o 14 dní. Proběhlo to včera, shodou okolností, ten seminář a já musím říct, že to bylo v energii, která byla jako nesmírně příjemná a myslím, že i oni vnímali, že je v něčem jiná než třeba předtím, takže to mělo úspěch. Jana, ty mě krásně navádíš samozřejmě k mé otázce a tomu, co mě nesmírně zajímá, a to je právě ta Sahara. Chtěla jsem se tě zeptat, jakým způsobem si tě přivolala, oslovila, jak to vzniklo a co ti následně dala, co jsi odvezl. No, je to jako krásný příběh. My jsme tady v rozhovorech duší, název tvého pořadu a mně se to jako moc líbí. Ten název i ten koncept, který máš. Já jsem se díval na ta videa, na tu myšlenku a je to moc hezký. A proto jsem se těšil na to dnešní povídání. Takže ta duše vlastně moje jako vnímala už někdy, už vlastně jako 2 roky zpátky, nebo 3 roky zpátky dokonce, se tak jako Sahara myhla v mém životě. Mám několik kamarádů, známých, kteří jsou shodou okolností i nějakým způsobem se mnou pracovně propojení, že využívali mých služeb v oblasti nějakého coachingu, mentoringu. A oni si prošli Saharou, přinesli si z toho nějaké své impulzy a bavili jsme se o tom, mě už to jako zaujalo tehdy. Pak přišla doba covidová a já jsem nějak necítil, že vlastně je už ta doba, abych nějak možná trošku složitě v té době někam jako vycestovával. No a vlastně velmi intenzivně, a možná právě ještě to nedozrálo prostě, a velmi intenzivně to přišlo na podzim, bylo nesmírně zajímavé, protože jsem byl
někdy v listopadu v kině na úplně na jiném filmu, než teda, o kterém budu za chvíli mluvit. Byl jsem na James Bondovi, kterého mám jako rád, a byla tam upotávka na film Duna, no vlastně remake Duny. A vlastně musím říct, že Bond jako byl fajn, ale jako ve mně paradoxně, to jsem si nejvíc odnesl z toho pobytu v tom kině, byla vlastně jako nesmírně zajímavá emoce, jak jsem byl uchvácený tím trailerem na film Duna, takže když potom teda ten film vstoupil do kin, tak jsem někdy hned po novém roce nějak jako šel do kina, šel jsem sám prostě, ani jsem nechtěl opravdu žádnou společnost tomu, cítil jsem, že tam mám být sám. A vlastně ta poušť mě volala opravdu skrze ten film, že mě překvapilo, jak je to zpracovaný, že to prostě nebylo jenom akční film, který prostě dneska vidíš trikově, prostě běží v těch filmech něco, co má na lidi nějak působit, a tady jsem vnímal úplně jiný rozměr a ta poušť, ta energie prostě ty pouště, ta na jednu stranu dynamika, na druhou stranu hloubka, tajemnost, samozřejmě v tom filmu potrženo ještě třeba hudbou a některými věcmi, tak jsem jako cítil, že to volání je silnější, takže na popud tam mimochodem toho filmu jsem si koupil knihu, respektive ty knihy. Já jsem to nečetl předtím, já znám vlastně ten původní film, který je asi 30 let starý, tak na ten jsem se znova podíval, že jsem si tak jako víc to všechno jako poskládával. No a pak vlastně jako to dosednutí přišlo koncem ledna, kdy jsem měl schůzku, rozhovor s průvodcem a člověkem, který organizuje tyto záležitosti, tato putování Sáře s Martinem Černohorským ze Soul Adventure, a protože máme tak jako bych řekl trošku jako podobný jednak životní příběh, prošel si biznesem, vlastně prošel si nějakým vyhořením a dalšími věcmi, a dneska je to člověk, který jako propojuje taky různé části jako života, spiritualitu s tím jako praktickým životem a podnikání a tak dále. A protože za sebe musím říct, že není moc lidí, kteří by něco takového tady dělali, a tím pádem, ke kterým bych já měl důvěru, s kým si můžu mluvit o nějakých mých tématech, tak jsem Martina oslovil, měli jsme rozhovor a on tam říkal takovou krásnou větu. On říkal, no tak jak tě poslouchám, tak tady s tím by tě mohla pomoct Sahara. A to bylo takový, aha, prosto Sahara. Jasné sdělení. A pak jenom tak jako nadhodil. No a jako kdyby tě to zajímalo, tak za necelý měsíc jako je jedna skupina a potom teda ještě v září. No a já si říkal, dobrý, hele, já se na to nějak vyspím, ale vlastně jsem vevnitř věděl, že jenom to musí ten pocit, jako že jo, tak to musí dojít do té hlavy, a ta hlava to tam jako odkývala, že ano. A pak jsem druhý den volal, že vyrazím na Sáru. Takže takhle mě to zavolalo. A jak to pokračovalo? Co bylo, když jsi to přijel? Nebo kdy nastávaly ty, řekněme, nějaký zásadní, dále se to tak říct, no všechno je vlastně zásadní, že jo, ale... Tak já ještě bych možná k tomu dodal jednu jako věc, a to je, že já jsem to volání té Sahary, potažmo volání mé duše po něčem takovém, protože to se musí potkat, že jo, jako něco ti v životě volá, protože vždycky je vysílač a musí být přijímač a musí to jako do sebe zapadnout. A moje duše už právě od toho podzimu, já jsem to jako cítil intenzivně, volala po tom, abych se odpojil od tady toho dění prostě tady v té naší české kotlině, tady prostě v tom klasickém civilizovaném světě. A vlastně moje duše volala po nějaké formě divokosti, prostě ryzí přírody, základních nějakých jako... Takové bych řekl, vrátit se k té esenci, té základní esenci jako života, jo, kde nemáš ty pracovní povinnosti, kde nemáš ty rodinné povinnosti, kdy jsi sám se sebou, sama se sebou, a kdy máš prostor jako mluvit sama se sebou a být konfrontován a případně s nějakými svými vlastními tématy. Pardon. No, ještě takže, přijímat od té přírody, viď? Takže tak. No, takže vlastně to, jako ta touha po tom spojení jako s,
vlastně touha po nějakém, jako, možná to bude znít teď jako klukovsky, ale možná jo, možná vlastně to vnitřní dítě se tam jako ozývalo, prostě touha po nějakém dobrodružství, touha po vlastně něčem jiným, než v čem tady prostě žijeme. Já jsem něco podobného zažil nějakých 11 let zpátky, kdy jsem 2 roky po sobě, v jednom roce a pak v 2 roce jsme to opakovali, jsme podnikli takovou expedici na motorkách, jeli jsme vlastně do Turecka, jeli jsme opravdu jako na lehko a různě jsme tak to spali a byla taková jako forma dobrodružství jako chlapskýho, tak jsem jako vlastně od té doby nezažil dlouhou dobu nic jako podobného. A tady to samozřejmě bylo to úplně něco jiného a měl to úplně jinou hloubku, ta Sahara. A vlastně tak, jak v životě přichází věci, které tam mají být v ten moment, tak přesně teď to přišlo a bylo to úžasné. No. Takže jsme vyrazili na Saharu a chodili jsme Saharou a povídali jsme si se Saharou a povídali jsme si sami se sebou a sdíleli jsme v kruhu účastníků svoje pocity a co kdo, s čím jsme tam kdo přijeli a co, jaké odpovědi nám Sahara dávala. Můžu se zeptat, kolik vás tam bylo? Bylo nás, jestli si dobře pamatuju, 13 plus 2 průvodci a k tomu 6 velbloudů, myslím, a 5 beduínů. Protože a to bylo taky jako krásné, musím říct, že jako sledovat beduiny při jejich práci, sledovat a práce ve smyslu, jako už to řeknu, péče o nás, kdy nám vlastně vařili, kdy se starali o převoz těch věcí, těch, jako, které přes den jsme nepotřebovali, stany, spacáky, prostě naše bákly, tak to vlastně bylo naloženo vždycky na velbloudy a karavana prostě z velbloudy šla směrem, kde jsme vlastně večer následně zase jako přespávali do dalšího dne a my jako skupina poutníků jsme šli jinudy a tam jsme se potom potkali. Sledovat je přivaření, prostě jak skutečně jako je možný v pouštních podmínkách připravit jako výborné jídla a sledovat je, jak v popelu nám každý den ráno i večer připravovali vlastně ten arabský chléb, obrovské kolo prostě těsta, které se dalo do horkého popela, zahrabalo se to a za nevím kolik minut se to prostě vyndalo a byla taková vlastně placka, která se rozlámala a největší vlastně, co jsme každý den se těšili, bylo dát si do ešusu olivový olej a zkombinovat to ještě s harisou, s tou pálivou pastou z paprik a do toho fíková marmeláda. A dokonce se to dostalo jako do stavu, kdy jsem se vrátil a my jsme vlastně měli režim, že jsme ráno snídali, přes den jsme putovali, měli jsme přes den nějakou jako krátkou pauzu na to, my jsme se nějakou jako odpočinuli chvíli a přes den jako nebyl žádný jako oběd nebo něco podobného, měli jsme své vlastní nějaké zásoby, člověk vez nějaké energetické tyčinky nebo oříšky, prostě ty směsi, jsem měl sušený maso sebou a nějaký slaný něco z DMK. A tak jako člověk něco zobnul a ani jako při tom putování a v tom prostředí tam zjistíš, že jako aspoň já to tak měl, že vlastně potřebuješ i méně jíst. Mm-hmm. Jo? A večer jsme toto měli se jako poměrně hody, jsme měli nějakou zeleninovou polévku a salát zeleninový a potom třeba, já nevím, rýži ještě s čočkou, prostě jako vegetariánské jídlo. No, tak to bylo jako moc příjemné. Já jsem tam chtěl říct jednu myšlenku, která mi teď utekla, ale nevadí, ona se zase ještě vrátí. No, takže vlastně jo, s tím jídlem, jenom, že vlastně... Ty jsi jenom říkal, když jsi se vrátil. No tak, jste, ano, děkuju za připomenutí. Že jsem se vrátil a dostal jsem se do stavu, že nevím, co mám tady jíst. Že vlastně mi to standardní naše jídlo, nechci říct, jako nechutnalo, ale prostě člověk najel jako na jiný režim jídla, na jiný složení toho jídla. Že tam je i znát, jako, že jo, ta přirozenost té přípravy ano, toho jídla, ano, že jo? Jednoznačně. A ono jako, když jsme potom odjížděli, tak právě nám bylo jako sděleno pár jako typů, jak
se navrátit, jak s tím jako nakládat, protože skutečně ten vliv toho, že seš v tom prostředí, do značné míry vlastně splyneš potom s tou přírodou, s tou energií prostě té Sahary, s tou energií vesmíru, protože večer to byly neskutečné jako scenérie prostě, kdy máš nad sebou pocit, že jsi v planetáriu a máš prostě 3D rozměr toho obrazu vlastně zleva doprava, prostě máš jenom nebe plné hvězd a vzhledem k tomu, že tam není žádný světelný smog, tak skutečně je to neuvěřitelné prostě, co tam člověk jako vidí a tam si jako uvědomíš, jak a i na té Sahare samozřejmě i během toho dne, jak jako ty jako člověk seš prostě tak jak, jako vlastně v tom celém vesmíru jako to jedno zrníčko prostě písku na té poušti a to ten písek je nesmírně jemný, ten písek, já jsem zatím takový písek jako nikdy v ruce jako neměl, nezažil, to je vlastně podobný písek, jako máš přesýpací hodiny, tak zhruba takhle jemný. A takhle si tam pak připadáš, jako to jedno zrníčko prostě. A současně je to vlastně strašně krásný pocit, že vlastně jako seš součástí toho vesmíru, že seš součástí něčeho jako významně většího, co tě prostě převyšuje. A to si myslím, že jsou věci, které jako hodně důležitý si vlastně tam odsaď přinést. Myslím, že jsou to věci, které jsem už vnímal předtím, než jsem tam odjížděl, určitě. A tam ještě víc jsem si to vlastně uvědomil. Uvědomil jsem si to, když jsme ráno pravidelně vstávali před svítáním každý den a vlastně cíleně vědomě jsme se jako účastnili, každý jsme si našli nějaké své místo na duně a tam jsme sami se sebou jako meditovali při východu slunce a když to bylo asi po několikátý den, tak a člověk sledoval jako ten východ slunce a pak zase jak to zapadalo, tak vlastně jsem si uvědomil a řekl jsem si, tyjo, kolikrát jsem jako ve svém životě už jako byl tomu přítomen, respektive kdy možná opačně to slunce bylo přítomno mému životu a vzhledem k tomu, že vnímám to, že nejsem tady na zemi poprvé, že ta duše už tady určitě byla, tak mi tam chodily právě takové ty myšlenky a i nějaké obrazy toho vlastně kolikrát ta moje duše vlastně s tím sluncem už mluvila v minulosti. A to bylo jako hodně silné. To musím říct, že jako byl krásný pocit. A zase vlastně to souvisí s tím, že potom vnímáš ten náš běžný život zase úplně z jiného jako nadhledu. Uvědomíš si malichernosti, které často jako v životě řešíme. Samozřejmě žijeme tady a teď, máme rodiny, máme nějakou jako zodpovědnost, ale za sebe, za děti. Ale na druhou stranu myslím si, že spoustu věcí si děláme my tady v tom životě jako významně složitější, než to je. Když on celá ta mašinérie, když to tak člověk řekne, viď, toho, co nás obklopuje každý den, jak je úplně vlastně jako někde jinde, nejenom fyzicky, než právě třeba tenhle prožitek opravdu toho plného přítomného okamžiku, toho dne, jak si krásně zmínil, toho východu slunce až po ten západ. A vlastně celou dobu i to, jak si to určitě vnímal úplně jinak, že vlastně ten cyklus samotný, tady kolikrát se probudíme a ne vždycky máme úplně možnost a čas sledovat, že jo, východy a západy slunce a být je to tak? Plně přitom a ano, naladění ano. Na sebe a na ty cykly vlastně, no, to nám obrovsky chybí. No, my jsme tam vlastně vstupem do pouště odložili mobilní telefony, on tam ani není ta signál, respektive asi možná je, když by měl člověk jejich SIM kartu, ale my jsme ani nechtěli být jako na příjmu. Odložili jsme hodinky, takže skutečně vlastně jsme jako neměli pojem o čase tak, jak jsme zvyklí, klasicky se podívat na zápěstí, na hodinky, kolik je hodin. Na druhou stranu, aspoň já jsem to tak jako za sebe vnímal, že se člověk jako naladil vlastně na ten cyklus toho dne, cyklus vlastně té přírody, a že stejně přijdeš do stavu, kdy tak nějak tušíš, jako v jaké fázi toho dne se nachází, že taková ta jako stará zkušenost, že se podíváš na nebe a víš, kde je slunce a tím pádem tušíš, jako
logicky, že kde je dopoledne, odpoledne, to je jasné, ale pak najednou vlastně, když tomu věnuješ víc pozornost, tak zjistíš, že jsi schopná vlastně si to spojit s nějakým časem, že ta duše to umí, že tu dovednost prostě máme v sobě. No, jenom prostě dát tomu tu pozornost, ten fokus a to je třeba jeden závazek pro sebe, který jsem si jako odnesl z té Sahary, že jako budu dělat všechno pro to, abych alespoň jedenkrát týdně tady v Čechách byl přítomen tomu jako východu slunce, i když to není úplně jako jednoduchý v rámci nějaký zástavby, takže člověk musí někam vyrazit. Tak je to jako záměr, který mám, který bych chtěl dělat. A já vlastně, i když třeba to teď, obzvlášť když třeba bylo zataženo a tak dále, tak to prostě úplně tady nejde. Ale pravda je, že každé ráno se snažím, když třeba vezu dceru naši jednu na autobus u nás, kde máme kousek dál od domu, a je tam složitější se dostat, tak když je slunce, tak ji vždycky odvezu a pak v chvíli sedím v autě a vlastně pozoruju to, jak to sluníčko jde nahoru. Takže tak jako spojuji skrze i slunce zase zpátky se Saharou. Takže ty si umíš prostě udělat tu chvilku, umíš si to vychutnat, umíš se do toho ponořit, do toho jako správná ryba, víc jsme zmínili ještě před rozhovorem, že si ve znamení ryb, což je hodně duchovní, intuitivní znamení, takže a tam určitě je potřeba takový ten proces. Já bych řekl, už to dělám a už to asi umím. Už prostě je to pro mě priorita. Naučil jsem se v životě rozlišovat prostě, co je důležité, čemu chci věnovat jako tu pozornost a ty momenty toho jako napojení se na sebe, napojení se na přírodu, ono to jde i tady, když je to samozřejmě mnohem těžší než na té Sahaře, ale jde to a jenom člověk musí dát tomu prostě fokus, říct tak a teď se seberu a prostě půjdu do lesa, budu hodinu chodit v lese a v tom lese můžu, tak jako jsem si povídal se Saharou, tak si můžu povídat i s tou energií v lese. Je to, ta příroda vlastně má svou energii, má svoji duši, stromy mají duši, tak jestli jsem si povídal na Sahaře s keři, které tam byly, což mimochodem je hodně zajímavé, protože my máme tady v Evropě představu, že Sahara je prostě písek, nekonečně písku a nic víc. A my jsme tam přijali, byli jsme v Tunisu konkrétně, tak vlastně překvapení, že tam byly keře, které zrovna kvetly, krásně voněly, byly tam jako trávy, které pak ty velbloudi to tam jako rádi jako jedli, byly tam ptáci, byly tam mouchy, včely, takže jako člověk má nějakou představu, nějaké paradigma a i to je zajímavé jako pozorovat, jak to je vlastně jiný, než my si myslíme. Myslím, že to je taková hezká známka toho, že spousta věcí v životě je jinak, než my si myslíme. Je, to říkáš krásně. Já dokonce říkám, že nic není tak, jak se na první pohled zdá. Mm-hmm. Tak. Z vlastních zkušeností. Jo, je to tak. A není těch 10 dní, říkal se 10 dní, že jo? My jsme putovali 12 dní, jeden den se jako beru cestu jako tam, pak jeden den se to zpátky. 12 dní bylo vlastně jako putování. Není to málo? Nebo je to tak akorát, řekl bys? Já musím říct, že jako dovedl bych si představit určitě jako putovat jako déle, ale současně jako řeknu, vlastně bylo to akorát, mm-hmm. bylo to fajn. Bylo zajímavé třeba pozorovat, jak to člověk má s tím, jak vnímá, že je od rodiny, že jako takové ty pocity, jako jestli ti schází, jestli se těší, stejská a tak dále. A to si myslím, že také potom jako i určitá míra stupně vývoje vlastně duše, jestli si dovolíš dát jako svobodu sobě a i té rodině a dáš jako důvěru, že ta rodina to tady jako všechno zvládne, že tě nepotřebujou a že současně vlastně je v pořádku, že si třeba několik dní ani nespomeneš, jako že máš někoho doma. Mm-hmm. Jo, možná to bude znít pro diváky, divačky jako zvláštně, že přece jako nemůžeš na někoho zapomenout, ale to není, že na někoho zapomeneš, to je jenom, že seš tam tady a teď jako sama se sebou. A když jsme s mojí ženou Veronikou se o tom pak bavili,
tak já jsem říkal, že tam byl jako jeden moment, kdy jsem jako jí, dva momenty vlastně, kdy jsem jako velmi intenzivně vnímal jako její duši, že si myslím, že si na mě vzpomněla, že prostě tam jako mě přišla navštívit a tak jako se připomenout a bylo to jako, jako velmi milé a krásné jako setkání skrze nějaký keř prostě, který tam kvetl a který mě jako k sobě přivolal. Ale ona říkala, jako, že ano, já jsem jako, jako na tebe vzpomněla a současně jsem ti tam chtěla nechat jako ten prostor, ať si tam můžeš být skutečně sám se sebou, že si mě jako nevolala zpátky. Já si skoro myslím, že my ale stejně se vracíme zpátky k nějaké telepatii. Víš, že ono? Určitě. A tohle prostředí, tak to tomu vůbec tak jako intuice se rozvíjí a všechno, jak se člověk nalaňzuje sám na sebe. A ještě si krásně zmínil to vaše partnerství, že to je úplně úžasný, když ty dva lidi už jsou takhle naladění a už to takhle vidí, že vlastně ano, sice spolu, ale nezávisle. Ano. A to je velmi důležité, že v tom vztahu. Ty jsi konec konců coach v oblasti těch mezilidských vztahů a i těch partnerských, tak Tak potkáváš se často s tímhle fenoménem, že by to lidé už měli takhle nastavené, a nebo spíše se nějak k tomu jako průběžně propracováváme jako společnost, že vlastně možná ty vztahy jsou o něčem trošku jiném, než jsme si třeba mysleli ještě do nedávna. Tak 24/7 spolu. Abych nebyl příliš pesimistický, že tam občas říká, že jsem moc pesimistický. Já bych řekl, že nejsem pesimistický, ale já sám vnímám jako být autentický a pravdivý jako jednu z významných mých životních hodnot. Asi svoboda, autentičnost, pravda, jako mám prostě na prvním místě. A čím víc se jako zabývám jako mezilidskými vztahy, ať na úrovni partnerství, nebo i ve firmách, kdy stejně v těch firmách, kdy řešíme třeba jako business věci a vlastně vztahy jako na to navázané, tak stejně často zase se jako sklouzneme a vrátíme logicky jako ke vztahům osobním, partnerským a ke vztahu jako sám k sobě. Protože když mám srovnaný jako vztah sám k sobě, když vlastně úplně jako nevím, kdo jsem, nebo myslím si, že vím, kdo jsem a ve skutečnosti to je vlastně všechno trošku jinak, tak ani ostatní věci jako nemůžou fungovat. Ale abych odpověděl na tu tvoji otázku, ano, vnímám, že roste počet jako vztahů, kde jako oba dva jsou už na nějaké cestě vlastně toho svého vývoje, rozvoje, prošli si něčím a vnímají, že věci typu závislosti jakéhokoliv typu prostě v tom vztahu, že vlastně jsou nějaká znamení toho, že mají jeden či druhý nějaké ještě téma, nějaký vzorec, nějaké zranění vnitřní, které si nesou třeba předchozí vztahu nebo z dětství a vědomě s tím pracují. Takže jako z tohohle pohledu jsem optimista, že se to jako významně posouvá, tak já myslím, že i tomu konec konců napomáhá třeba i jako tvoje práce a rozhovory, které tady vedeš a inspiruje to prostě lidi k tomu, aby se sebou něco dělali. Jsou dneska festivaly osobního rozvoje, takže jako myslím si, že to tomu jako významně napomáhá. A současně já bych si moc přál, aby, ale pořád takhle, pořád to není, že to je vlastně masová záležitost. Pořád je to vlastně to, že ten mainstream, ta velká část společnosti v těch vztazích často vlastně vidíš to napětí, ten boj vlastně mezi tím mužem, ženou, no ve skutečnosti to je boj každýho sám se sebou, který se ale samozřejmě jako překlápí do toho boje jako vzájemného. To zraňování se a podobně, bohužel samozřejmě jsou součástí toho potom i děti a tak dále, ale jako zase na druhou stranu říkám, je pozitivní, že se zvyšuje počet lidí, kteří vnímají, že už to takhle nechtějí, že to není jako v pořádku, že to je normální, jo? Že jsem dřív jako často slýchával takové, že no tak jako mý rodiče se dohadovali, dáme známí všichni, prostě řeší něco doma, no tak jako je to vlastně normální, že my taky jako řešíme. Jo? A je fajn, že jsou lidé, kteří řeknou, no možná to tak v mém okolí je, a já se v tom vlastně už necítím dobře a může to být i jinak. A potom
když třeba vidí, že jsou lidé, kteří to žijí jinak, kteří to mají jinak. Ono to sice jako může vypadat navenek, že máme jako my s mojí ženou jako ideální prostě vztah, kde od začátku prostě do teďka je jako jenom prostě na oblácích, to vůbec ne, jako tam je zatím spousta práce jako na tom vztahu, potažmo na nás jako samotných, ale co je důležité, je to, že vlastně s tím vlastně jakoby ten vztah jako budujeme a s tím jsme i do toho šli, protože jsme si každý v životě už jako něčím prošli, každý jsme, myslím si, měli možnost zažít ty obláčky a současně taky zažít tu odvrácenou stranu jako u úspěchu, ať v oblasti já třeba toho pracovního nebo nějakého jako toho vztahového, tak jako, když, já si myslím, že jako je důležitý umět vlastně právě přijmout i jako tu temnou stranu toho života našeho, že vlastně zatím se ve skutečnosti skrývají ty poklady, které jako tam jako v tom životě máme, že spousta lidí se tváří, že jako jsou vlastně v pohodě a všechny vztahy mají v pohodě, ale ve skutečnosti je to všechno jako dost povrchný, protože se bojí šáhnout jako do té hloubky, kde jsou nekomfortní věci pro ně. A je pravda, že taky mají hodně strachy, nebo máme my jako všeobecně hodně strachy i z toho, že když třeba poodhalíme trošku právě tyhle ty jako svoje temnější stránky, takže budeme jaksi zavržení hodný v té společnosti. Ty jsi krásně zmínil, že jako normální. My něco považujeme za normální, jsou jakoby nějaká norma toho, jak bychom vlastně měli jako působit, jak bychom měli žít ty životy, jak bychom vlastně to měli mít tak nějak jako nalajnováno takzvaně. A pokud to náhodou jako někdo nesplňuje, tak vlastně je to zvláštní, že jo? A jak to, že ty už to nemáš takhle a teď přece jako normální je to mít takhle. Tak, a teď ve chvíli, kdy jako člověk jde ven s tou svojí vlastní pravdou, niternou, že to možná má prostě jinak. A že možná cítí, že třeba ta duše to chce nějak jinak. Mm-hmm. No ale je to jaksi nepřijatelné z toho vnějšku. Proto já mám pocit, že právě často hrajeme ty hry a nasazujeme ty masky a neříkáme ty věci opravdu, jako nenazýváme úplně těmi pravými jmény. Protože jaksi bychom byli potom dost zavržení hodní v mnohých ohledech. Jak to vnímáš případně? jak to vnímám? No, já jako miluju, když ty tam řekla hezky to slovo, jako že se něco považuje za normální. Jo, a jako moje takové jako životní krédo bylo, že pokud se za normalitu považuje to, co tady kolem nás jako společnost považuje za normální a jak žije 90%, 95% lidí, tak pokud toto je považováno za normalitu, tak já nechci být normální. To je můj jako základní jako životní princip, jo? Že prostě, a to není, že jsem extrovert, který jako za každou cenu jako potřebuje na sebe upozorňovat. Já vlastně ve skutečnosti vůbec nemám potřebu. Ani nikdy jsem neměl potřebu na sebe upozorňovat. Já jenom jsem vnímal, že jako ten život chci si tvořit jako podle sebe. Sice možná předtím, před x lety, s nějakými naivními představami, ale pořád prostě jsem to vnímal, že to chci jako podle sebe, až pak jsem přišel na to, že já to do nějaké míry ovlivním a pak jsou ještě je něco vyššího, co mě přesahuje a co mě v tom životě vlastně pomáhá jako směřovat. Ale to, jak říkáš, ta obava z toho přijetí vlastně, a obava z toho, že se mohu tím, že začnu se skutečně projevovat, nebo že začnu projevovat svoje potřeby, že budu chtít naplňovat, takže tím jako budu považován ve svém okolí za podivína nebo za někoho, kdo je divný. To samozřejmě je důvod, proč spousta lidí vlastně popírá svoje potřeby a žije právě ten život tak, jak by se to mělo jako dít, tak, jak je nám předkládáno, ať v rámci rodiny, ať v rámci nějaké komunity, ve které žijeme, anebo v rámci společnosti obecně. Jo? Já si myslím, že když se podíváme na stránky časopisu nebo na internet, jak je nám předkládán ideál prostě krásy, ideálního života a vlastně se víceméně jako programují lidé na to, že
jako když takhle a takhle nevypadáš a když tohle a tohle nemáš, tak jsi vlastně divná, jsi jako nenormální a skutečně potom jako ta oba, ta, prosím? Sláva, že jsme nenormální. určitě. Jako, já myslím, že ono, právě ta, jako ta normalita mě jako hodně zavání tou stádovitostí prostě. Mm. A já si nemyslím, že je zapotřebí jako za každou cenu jít proti proudu, protože to, tak to je jako pak ještě druhý aspekt, že samozřejmě jako já mohu něco dělat jako cíleně s důvodem jako být v opozici vůči něčemu, což ale vůbec neznamená, že to je taky moje. Takže já bych tam spíš jako nazval ne být jako nenormální, ale být sám sebou. To říkáš hezky. Být autentický, projevit své emoce, kdy je chci projevit, projevit své potřeby a naplnit je tak, jak to chci já. A vlastně, jako jestli někdo má názor, že můj způsob života nebo moje myšlenky nejsou normální, v pořádku, tak ať si to myslí, nebo tak ať si dál žije ten svůj život tak, jak si žije, protože já to prostě chci jinak. Mm-hmm. A ty jsi tam ještě, Jane, řekl nenaplňovat své potřeby. A mě tam ti úplně naskočilo, že nenaplňujeme moc, a mám pocit aspoň za sebe, subjektivně, z toho, jak nás pozorují jako lidi, že my nenaplňujeme nebo velmi málo naplňujeme svoje vášně. Mm-hmm. Jako myslím takovou tu, ty jsi to taky už dneska zmínil, tu divokost, takovou tu divokost té duše, tu vášnivost, kterou v sobě jako lidé máme, ale v téhle společnosti značně upjaté samozřejmě, jak se to vyvíjelo, že jo, to lidstvo, tak mám pocit, že nás to tak seškrtilo, že vlastně se neumíme jako plně projevit a být spontánní a jo, že dneska, jasně, být dospělej, zodpovědnej, jedna věc. A určitě všichni chápeme dobře téma zodpovědnosti. Ale na druhou stranu, já mám pocit, že jsme strašně sešněrovaný. Tak ono, chce se mi říct, že sešněrovaní lidé se lépe ovládají. Jo? Ale asi se nebudu pouštět do těchto vod. Asi třeba necháme na jiný rozhovor. Ani jako ryba? Já bych řekl jinou věc ještě k tomu, nebo bych to jenom jako doplnil, že jako bych to řekla velmi hezky, že vášeň chybí obecně ve společnosti, mezi lidmi. Já když na to téma mluvím s lidmi na seminářích, webinářích, na přednáškách, tak je jako hezký, že první, co každého napadne, že se to týká sexu. Jo, jako vášeň, jako tak jediný, v čem si to dovedu ještě jako představit, jako vášnivost jako sexu, což mimochodem pokud, ono to vlastně spolu všechno souvisí, protože vášeň je vlastně projev jako naší sexuální energie. Ale sexuální energie není jenom ta energie, jako, kterou potřebujeme pro to, aby mohla proběhnout interakce v posteli mezi mužem a ženou, nebo mužem a tak dále. Ženou, nevím, co všechno dneska je možné. Ale vlastně jako sexuální energie je vlastně jako základní životní energie. A pokud ji nemám jako probuzenou, nebo pokud ji mám potlačenou, pokud se povedlo společnosti, rodičům, nevím komu všemu, pokud jsem já vlastně jako ji odevzdal, což je vlastně to téma, které jako se toho týká, že my vlastně jako svoji vášnivost odevzdáme jako vlastně výměnou za to, že nás druzí mají rádi, protože oni nás takhle to podmiňují. Jo? Živost dětí, když vidíš malé děti, které jsou vlastně bez zábran, bez nějakých jako, a teď nemyslím zábran, že mají skákat z okna, ale prostě ta jejich divokost a my je často jako pranýřujeme za to, že teď musíš sedět, no i ve škole, že jako děti vlastně jsou nuceny postupně jako vlastně tu svou divokost jako ztrácet a tím pádem se ta vášeň s tím spojená, s tím životem, s tou životní energií, tak se potlačuje a z toho vlastně se vychovávají ti normální lidé, kterým je vysvětleno, že najdi si jako práci, najdi si zaměstnání, najdi si pevný příjem, vem si hypotéku, ožeň se, pořiď si děti a vlastně jako výsledek je, že na sebe naložíme těch x batohů odpovědnosti,
A protože takhle to měli třeba kdysi naši rodiče, protože takhle to bylo jako normální, to je často se právě používá, takhle to je přece normální, tak jako tomu podlehneme a pak jako když přijde nějaký takový týpek jako já, začne a jenom říkat, jako prober se, kde v tom tvém životě máš nějaký jako život, jako kde máš něco, z čeho se raduješ, kde jsi schopen prostě jako rozproudit, skutečně se jako rozproudit, co tě jako nakopává, tak najednou vlastně ty lidi zjistí, že to tam nemají. Já nemůžu se tě takhle zeptat jako kouče, velmi dobrého kouče, když třeba někdo jde právě v těchto kolejích, nebo takzvaně jede v těchto kolejích, kde ale byl primárně vlastně ochočen a de facto zbaven té vášně a natolik už jako v tom zabloudil, řekněme, že už možná ani sám ten člověk neví přesně, co ta jeho vášeň opravdu je, ale třeba cítí vnitřně, jako, že mu právě něco chybí a neví, jako, kde to hledat. Nebo dokázal bys třeba něco takhle poradit našim divačkám, divákům, jak s tím vlastně jako pracovat, jak to zase rozproudit, případně kde hledat? On to není tak složitý. Možná nejlépe přijít třeba na konzultaci. Samozřejmě jako i to je možné. I to je možnost. Ale možná bych neřekl jenom na konzultaci. Já možná bych jenom doplnil to, že já nejsem úplně klasický kouč. Jako můj způsob práce není založen čistě na klasických koučovacích metodách, protože pokud bych se chtěl jako nazývat koučem, tak to znamená, že skutečně pracuji podle přesných postupů. Kouč má nějaký opravdu skutečně jako postup. Já kombinuju jako celou řadu jako metod. Vlastně mám vytvořenou jako svoji vlastní metodu práce s lidmi. Ještě jako hodně propojenou samozřejmě s mými nějakými dary, které mi byly dány a propojil jsem to do svého poslání a mé schopnosti jako navnímat lidi a vidět věci třeba jinak, než jenom jako vizuálně, ale vnímat to přes energie a podobně. A skrze vlastně své vlastní životní zkušenosti, podnikatelské zkušenosti a nějakou transformaci, kterou jsem si prošel, tak to všechno vlastně jako utvořilo řekněme ten způsob práce, práce s lidmi a myslím si, že nejlíp by to řekli vlastně mý klienti stávající, kteří prošli ať nějakými konzultacemi nebo nějakým vzděláváním, semináři, akademiemi, které mám, tak by asi nejlépe řekli vlastně, co jim to dalo a jak to fungovalo. A jenom na tu tvoji otázku. Já jsem jenom cítil jako potřebu jako zmínit, když zmiňovala vlastně to, že jsem kouč, ale v zásadě ono jako není moc ekvivalent, jak to pojmenovat jinak, ale já jsem našel český ekvivalent. Jsem měl nedávno rozhovor pro Pravý domácí časopis. Moc jako příjemný rozhovor a jako český ekvivalent tomu vlastně, že jsem průvodce změnou. Průvodce změnami. Jo, vlastně slovo průvodce mi přijde jako moc hezký, protože já provázím lidi. Ještě bych řekl, že ke mně ještě patří slovo jako i iniciátor. Jo, že právě se setkám s lidmi, kteří třeba ani jako moc netuší, co je v těch jejich životech ne špatně, ale co tam jako úplně třeba není jako v pořádku, nebo cítí, že něco tam jako, ale neví co. A vlastně skrze tu spolupráci, skrze ten můj způsob práce, rozhovoru s těma lidma, ať jako jednotlivci, nebo já velmi rád pracuji se skupinami lidí. Já musím říct, že to ještě jako pro mě možná jako o stupeň výš jako z hlediska i jako dopadu, protože když máš skupinu lidí, tak se tam vytvoří jednak jako energie, kterou si vytvoříš s každým tím účastníkem, ale ještě se tam vytvoří energie té skupiny. A energie té skupiny jako často třeba pro mě jako toho průvodce je vlastně další jako element, který mi napomáhá tomu a těm lidem to napomáhá, těm účastníkům vlastně velmi rychle některé věci jako chápat a uvědomovat si a posouvat se, protože tam vlastně funguje to, že se tam potkají vždycky lidé, kteří se mají zase potkat a mají třeba nějaká společná témata. A jak vlastně teda tu vášeň třeba oživit a objevit ji. Já myslím, že základ toho je dát vlastně jako prostor
tomu jí sobě nalézt a to neuděláš jinak, než že si uděláš prostor a čas sama pro sebe. Takže jako ta odpověď je, chceš-li ve svém životě jako znovu objevit možná jako sám sebe a svoji vlastní cestu a uvědomit si vlastně, kdo seš, tak jediná cesta, kterou říkám vždycky každému, je naplánuj si tak, jak si plánuješ do diáře pracovní aktivity, tak jak si tam plánuješ aktivity a povinnosti s rodinou, tak tam zrovna tak musíš někde mít prostor sám pro sebe. Ideálně, ale ne způsobem, jako že se seberu a půjdu do kina, což je forma samozřejmě nějaké relaxace, odpočinku určitě, ale pokud chci jako nalézt tu svoji vášeň, respektive pokud chci nalézt jakékoliv odpovědi týkající se mě samotného, tak je to přesně moment, kdy bych se měl vlastně co nejvíc odpojit od jako kontaktu s lidmi, být v nějaké interakci s druhými, odpojit se tím pádem samozřejmě, vypnout si telefon, prostě říct doma, hele, nemělo mě starost, ale prostě já teď celý den prostě vypínám telefon a pak se ozvu, třeba už jedu domů a ideálně vyrazit do přírody. Vyrazit někam ven, prostě vyrazit jako někam jako z města ven. Změnit prostředí, přesně tak. A třeba tam někde si potom zajít do kavárny, dát si něco dobrýho. A vždycky doporučuji, měj s sebou tušku a papír. Vždycky mám. Budou ti prostě přicházet myšlenky, možná se najednou rozpomeneš, co tě bavilo jako kluka, jako holku, když byla malá. A i když to bude věc, která ti hlava vyhodnotí, ne, to je blbost, to je nesmysl, to vždycky říkám, napiš si to. Jenom, i kdyby to byl jenom chvilkový záblesk prostě té energie, tak to je vlastně to, že ta duše najednou vycítí, aha, ona ta Monika, ten Jan, aha, on se mnou chce mluvit. A pošle ta duše signál prostě. Mm-hmm. Jo, takže jako nelze podle mě jako v tom klasickém běžném kolotoči, ve kterém se většina nacházíme, to je samozřejmě strašně jednoduchý do toho, že ho spadnout a zase jsme u toho, že si to považuje za normální, že to takhle prostě, tak v tomhle tom kolotoči si myslím, že si to nikdo z nás jako nemáme šanci jako potkat se sám se sebou. A pak samozřejmě jako ten další level může být to, že třeba právě vyrazíš někam, jako jsem byl já třeba na té Sahaře, kdy to je zase úplně zase někde jinde ještě. Jednak ti, Jane, děkuju moc za to, že jsi zmínil to průvodcovství, protože já taky občas v rámci svých aktivit tak se právě nazývám takovou jako drobnou průvodkyní. Říkám, určitě nejsem koučka, nejsem terapeutka, ale co mi dávalo smysl je ten jako průvodce. Umět pospojovat třeba jenom ty korálky, navlíknout na tu jednu nit, aby ten člověk vlastně věděl, proč je třeba v tom bodě, kterým je a co třeba tomu předcházelo a tak dál. Tak za to ti moc děkuju. A jsem ráda, že to máš stejně. A že máš svoji metodu. Tak, no, to je právě ono, no, že já si myslím, že každý člověk, který chce pracovat s lidmi, tak aspoň já to tak jako cítím, že já potřebuji svobodu v tom, jak jako, když se potkáme a budeš chtít se mnou chceš něco řešit, tak já prostě nechci tady vytáhnout nějakou tabulku, kterou mi někdo předložil, že takhle bych se tě měl ptát. Prostě každý je jiný a s každým je třeba pracovat jinak a vlastně kombinuju tam všechny možné metody, i včetně třeba té terapie, kterou jsi zmínila. A víš co, mě ještě by tak zajímalo jenom v tvým pojetí, jak to vnímáš, když se o těch věcech vlastně mluví. Mluvíme s těmi klienty, klientkami a rozebíráme to čistě jenom tím, že to natáčí. Je to jako v pohodě a jestli za tebe v pohodě, já se cítím tady velmi příjemně. Jsi úžasný a děkuju ti za to. Za všechno, co jsi řekl, je to úžasný rozhovor. Moc ti děkuju, že jsi tady. Tak to mě těší. Mám radost. Tak můžeš povídat, jo? Nemusíš se bát, nikdo tě nebude. Ne, já jsem... To je ta autenticita. Já prostě to tak jako mám. Ale je to, a souvisí to i s tím, že se tady cítím dobře. Není to jako, že bych jako všude vždycky... No, hodně to o tom prostředí. Nepouštěj tam ty myšlenky, které se ti snaží tvrdit. Ne, já jsem pohodě. Že něco. to jsou ty kritici a to je ten kritik, který vždycky dokáže nás pěkně
No a já to znám taky moc dobře. Dobře, skvělý. Jane, já jsem se tě chtěla zeptat. Při tom hledání té esence, řekněme, každého toho člověka, té vášně, jak ty vnímáš rozdíl mezi tím, když se vlastně jde takzvaně po těch odpovědích vlivem té konzultace třeba těch otázek? To znamená, že jsme ryze jako v tom racionálním pohledu na věc, nebo samozřejmě tam i to podvědomí pracuje, ale ne třeba zase až tolik. A naopak proti tomu třeba nějaký prožitek, ať už je to třeba formou nějakého semináře, nebo dám příklad, chtěla bych tančit, takže se prostě vydám na nějaký taneční kurz nebo něco podobného, aby tam prostě jednoduše byl ten prožitek, aby člověk si to opravdu mohl zažít. Jak tom ty vnímáš ten rozdíl obrovský, že, nebo aspoň já ho tam teda vnímám jako dost zásadní, když to jde přes to tělo, anebo jenom přes tu rácio? Vidím to podobně. Vnímám to podobně, jako to mluví, že jako do určité míry jako bych řekl, že potřebujeme, aby i to rácio, i ta hlava nám jako pomohla vlastně to pochopit ty věci. A ono já jako vlastně zmiňuji vždycky to, že jako první krok je, že jako věci z podvědomí je zapotřebí vytáhnout jako do vědomí. A když je mám ve vědomí, tak s tím můžu potom nějak jako pracovat. Takže, a to vědomí je vlastně ta hlava, to naše ego. Podvědomí jsou ty vzorce, programy, které tam jako máme a někde potom ještě nevědomí. Aspoň to je jako můj pohled na věc. Ono se to dá ještě jako mnoha jinými způsoby jako pojmenovávat. Takže myslím, že ta hlava nám v tom může být jako nápomocná určitě. Ale máš jako velkou pravdu, že jedna věc je, jako že nám to hlava tak jako moc souhlasí. A druhá věc je, že do toho zapojíme vlastně aktivně buňky našeho těla. Protože vlastně existuje něco jako buněčná paměť, jak se to přesně nazývá. A ten prožitek, který jako můžu, jako, nebo který vlastně potřebuji mít pro to, aby se mi to dostalo do těch buněk, aby se mi to dostalo vlastně až jako do té mé jako esence toho mého já, tak skrze ten projev toho při tom tanci, nebo ten jako fyzický dotek něčeho, jo, že když nevím, mě tam teď jako chodí takový jako obraz toho, že jako kluk třeba jsem miloval jako práci se dřevem, tak si jako dovolit si vlastně to, že si vezmu ten nůž, něco si vyřežu a nebudu tam mít to hodnocení, jako jestli jako je to jako dost dobrý, není to dost dobrý, ale prostě jako propojit se prostě s tím. Jo. Někdy tě vezmu do truhlářské dílny. Super. Protože já totiž, možná diváci někteří už vědí, ale já taky miluju práci se dřevem. Aha. A takže vždycky vezmu, někde najdu v lese nějaký kus krásného samorostu, to odtáhnu. A pak to zpracovávám většinou třeba flexou, že dělám třeba ráda takový větší nějaký skulptury. A co je zajímavé, to mě možná potvrdí, že vždycky si to dřevo samo řekne, co chce. Jakým způsobem chce, aby si s ním pracoval, jak až moc, kde už jako ubrat, kde zase naopak třeba ještě něco víc dlábnout. A to jsme úplně odbočili. No, ale je to vlastně ono, že jako dovolit si vlastně tady ty ona i ta práce rukama. Už jenom to, že vůbec jako, protože i to tak čistí mysl, že ve chvíli, kdy se zaměříš na nějakou jako fyzickou práci, že ta mentální, ta intelektuální je jedna rovina a dokážeme udělat krásné věci, jako třeba rozhovory duší a podobně. Ale na druhou stranu ta práce těma rukama, když zapojíme, že jo, tak to je zase úplně jiná rovina. Tak ono vlastně ta práce s rukama je vlastně právě ten prožitek, jako, o kterém jsme tady. A vůbec jako, celkově s tím tělem, že? Je to vlastně jako, ano. A děláš třeba i nějaké jako prožitkové semináře, mě tak napadá něco? Já bych řekl, teď si mi přesně jako zastihla momentum, a to zase souvisí i s tím jako pobytem v té pouště a podobně, kdy jako vlastně budu asi výraz, nevím, jestli je správně, jako měnit, doplňovat vlastně portfolio toho, co dělám, jak pracuju. A já, jako, tím pádem nemám teď jako odpověď, ano, přesně takhle to dělám,
ale je to jeden vlastně ze záměrů, který co chci jako letos co chci jakoby rozšířit ty svoje rozumím. Aktivity. Máš pocit, že se to opravdu tak jako vrací právě do toho prožitku, že myšleno, možná to i právě souvisí s tím, jakoby lehce probouzejícíma se dušema teď v téhle transformační době, kde já mám pocit právě, že to tělo opravdu jako si přeje možná i některá ta traumata vytáhnout skrze právě, jak jsi říkal, že je to uložené v těch buňkách, v tom těle. A třeba ten tanec, že jo, dokonale jako uvolňuje, to znamená, že můžou jít nějaké věci ven z člověka a může si zakřičet, zadupat, že jo, zadupat třeba do matky země, když si člověk kolem ohně někde a dupne si do té země, že jo, tak tím taky vlastně transformuješ neustále. Pořád je to práce s energií, že jo. Tak určitě, určitě. Možná nejenom zůstává v té intelektuální rovině, ale opravdu toho zapojovat, čím dál tím více vlastně i to tělo, že jo, ten prožitek. Je to tak ono i vlastně to putování, jako to, že skutečně jako strávíš prostě den tím, že jako jdeš, ideálně jako sama, tak prostě i to je vlastně jako ta prožitková část, je to do nějaký míry, že jako fyzická náročnost, a když to ještě propojíš s tím, že současně se jako napověš na tu přírodu a současně i třeba si jako dovolíš, na což je pak dobrý mít toho průvodce, který ti jako pomáhá vlastně a dává ti řekněme směr nějakých témat, kterými je dobrý se jako zabývat jako při tom putování, tak pak najednou zjistíš, že skrze tu přírodu prostě dostáváš odpovědi, najednou potom prostě máš pocit, že ten pták, který ho vidíš na obloze, tak vlastně ti přinese nějakou informaci a samozřejmě pro některé lidi to může vypadat jako zvláštní, když říkáme, jako, že mluvíme se stromy a mluvíme jako s ptáky, ale ono to z velké části, i když jako taky můžeš i jako verbálně dokonce, že jo, hovořit s nimi, tak ty odpovědi nedostáváš verbálně, ale ty odpovědi prostě dostáváš, jak si oni najednou se objeví v tvé hlavě, když bych to tak jako přiblížil divákům, divačkám, kteří se úplně s tím zatím nemají zkušenost, tak skutečně takhle to prostě funguje a vlastně takovéhle rozhovory, a já myslím, že to známe všichni, že někdy vedeme rozhovory sami se sebou, aniž bychom mluvili, nebo jako v duchu si něco komentujeme, druhé komentujeme, něco říkáme, tak vlastně tady to je jako podobné, akorát, že ten rozhovor je možný, když se jako tomu otevřu a když jako dovolím vlastně jako z mé duši, aby hovořila prostě z duší přírody a vesmíru, tak najednou vlastně zjistím, že tam ty odpovědi chodí. Takže i vlastně to putování, které, když bych to vzal třeba i jako u nás na té Sáhře, a to je něco vlastně, co přesně jako já mám v hlavě nějaké myšlenky, co bych chtěl i tady třeba u nás dělat, nebo i mám nějaké myšlenky, že taky jsou nějaká místa v zahraničí, kde si dovedu představit, že právě budu jako průvodcovat nějaké skupiny lidí, tak ono součástí toho putování je třeba právě to, že se na nějaký místě zastavíš a tam třeba právě jako tu svoji potřebu jako dostat ze sebe něco ven, prostě vymlátíš do té země, ať jako formu, že se vezmeš klacek a tam ho prostě vymlátíš, nebo si v té poušti prostě klekneš na kolena a tam prostě jako mláčíš prostě do toho písku a prostě ty emoce a tu energii, kterou potřebuješ, tak tam prostě jako dáš. Mě napadlo, jak se ještě spousta lidí by se rozhlídlo, jestli někdo nevidí, jak jsme naučeni. Jasně, jasně. To, aby to nebylo nenormální, že, no, že někde no, tlučeme no, jako no, takzvaně no, pěstma do země. Přesně tak. A nebo můžeš tam najednou mít potřebu, že obejmeš strom. Jo, já jsem velmi často šel, tak já jsem si to bylo převčírem, jsem nějak podvečer. Sešel u nás, protože my bydlíme u lesa přímo, máme vlastně jako zahradu a branku do lesa, což je jako úplně úžasný. A tak jsem jako šel a teď jsem tam začal objímat strom a byla to jako úžasná energie, kterou jsem z toho cítil a samozřejmě tam jako na vteřinu tam proběhlo takový, no tak jestli se někdo dívá, tak si říká, ten křen se zbláznil.
Ale tak já tam, lidi z okolí, kteří mě tak jako trošku znají, tak ví, že nejsem úplně ten zapadající do toho jako normálu. Takže by mi to asi nepřišlo jako divný. A dneska se randa pro mě to sledovat, třeba sama u sebe, že třeba tam ta myšlenka jako naskočí. Tak jako skoro bych řekla logicky, tak už prostě děje, ty myšlenky, že jo, pořád mají tendenci něco předhazovat. A já se pak tak jako vždycky jenom usměju a říkám si, no a co? No, jo, že dneska už opravdu, jako když i někde tady po Praze jdu tady po Václaváku a když prostě se zastavím na chvilku a položím tu dlaň na ten strom, protože to prostě potřebuju v ten moment, tak vlastně už je mi jako jedno, jestli to vypadá zvláštně nebo... Jo, rozumím. Já jsem si tenkrát tak říkala sama pro sebe, no, kdyby na mě někdo koukal nebo se mě zeptal, proč to dělám, tak bych řekla, no... Když tomu nerozumíš, tak se neptej. Víš, že to takhle to jako vnímám, že prostě víš přece, proč to děláš, protože to potřebuje z nějakého důvodu udělat. Prostě ta intuice, to tělo tě k tomu vede a já třeba poslední dobou hodně intenzivně navnímávám dlaně. Nevím, co se děje, ale třeba takhle večer, když pak se jako sklidním a třeba uvádnu jako ke spánku, tak mě dost tak jako brněj. Tak jako vnímám, že něco se jako děje jo, v těch dlaních. A miluju takhle jako dřít nebo třít o tu kůru toho stromu. Neskutečně mě to jako obohacuje na celém těle, ale jako to tě opravdu projede jako lavina příjemného pocitu po celém těle. Tak nevím, ale každopádně něco se děje. Něco hodně intenzivního a řekla bych, že to, co... Pardon. Pořád. Mám trošku sucho v krku. Snad dobrý. Mám pootevřít okno, když tak trošku. Dobrý. Tak a teď jsem, počkej, úplně tu dlaní. No víš. Něco se spustilo. Já, když se o tom teď začala mluvit, tak jenom jako mi přišlo, jak jsem se začala tebe napojovat na to, co to jako je, víš. A já nebude ti vadit, když tam necháme tenhle ten moment? Můžeme, klidně. Nebo ho, mám ho vystřihnout? Nebo ho tam můžeme takhle autenticky nechat? Že prostě, protože myslím si, že je ten čas být opravdu jako plně jako autentičtí, nebo čím dál tím více, jak nám to samozřejmě v rámci těch omezení. Jak si to jako dovolíme, ale chci tím říct, že tyhle věci se dějí, že jo? No, ty se dějí. Že se... To je zajímavé. A já dokonce, když tady s tebou takhle sedím, tak mně se to občas totiž stává taky. A já přesně vím, co se děje. Tadyhle tak jako mě to tak jako lechtá a pořád mě to tak jako nutí. Já mám pocit, že to souvisí minimálně s krční čakrou a s něčím, nebo s nějakou čakrou, nebo nějak s tou energií, která jako může být někde ještě, může a nemusí, ale rozhodně se něco prostě děje. Na tom se shodneme a... Určitě. A můžu to teda nechat v rozhovoru? No jasně, pojď. Dobře. Buďme autentičtí. Tak já už jsem tam tu myšlenku předtím zapomněla malinko, ale ještě bych se tě chtěla, aspoň v krátkosti, ty jsi říkal, že už jsi prošel v životě transformací. Ještě mě vydrž chviličku. Ano. Já se jenom pro jistotu podívám. Pověs něco? Ano, slyšíme se. Dobrý. Zvuk nám být, těším nám být. Ty jsi zmiňoval, že jsi prošel nějakou zásadní transformací a já jsem se to o tobě tak malinko i dočetla. Mohl bys nám malinko přiblížit, co se tenkrát v tvém životě stalo, nebo spíše jak jsi to prožíval? Byla to určitě nějaká krize, ty jsi možná napsal i deprese, zmínil jsi i ten problém s podnikáním, to znamená, že to jsou takové ty zásadní životní milníky. Tak jestli ti to je příjemné, tak jestli nám určitě, k tomu můžeš něco malinko a pokud by ti to bylo nepříjemné, tak klidně neodpovědět. Já ne, v pořádku. Já jako, a tady o těch věcech mluvím jako velmi otevřeně. Mě tam spíš napadá, když řekneš, jako, že se tomu malinko vinou, tak jenom mi dělá problém to vměstnat do krátkého nějakého... jako, no za sebe já bych řekla, klidně povídej, máme na to dostatek času.
Ne, já, to, jako já jsem zastánce vždycky byl toho, že mluvit o, a to je taky jako věc, která je dnešní společnosti, že jako standard, že všichni se tváří a konec konců sociální sítě jsou vlastně postaveny na tom, že všichni se tváří, jak je všechno fajn, jak je život krásný, jak ho mají krásný. A málo kdo asi mluví o té odvrácené straně toho života, že potom jako vypneme ty mobily, jdeme do těch vztahů, jdeme do těch podnikání, do zaměstnání, kde to zdaleka není tak růžové, jak se snažíme na někoho jako možná působit. A tím pádem jako vlastně jako přiznat si sám sobě, že něco není v pořádku, nebo že jsem třeba někde selhal, nebo že jsem si někde musel sáhnout na to dno skrze nějaké předchozí kroky, které jsem prostě dělal, tak jako to si připustit sám sobě, myslím, že je jako velmi těžký krok. A druhý, co není vůbec populární, ještě nedej bože o tom snad jako mluvit veřejně a říkat to lidem, protože s tím samozřejmě většině lidí naskakuje, no, ale já vlastně jsem jako selhal, bylo to jako selhání, že já jsem selhal a ještě o tom budu jako mluvit, co si všichni ty ostatní jako o mě řeknou. A proto jako málo kdo dneska ti jako ve skutečnosti řekne, jestli selhal, v čem selhal a tak dále, protože to právě vnímá jako selhání. Já to vnímám. Přitom ale pro průvodce třeba je to zásadní, protože ta škola života je to nejvíc, že jo? No, samozřejmě. Ta zkušenost. Samozřejmě. Jako to jako jednoznačně. Jo? To, já si myslím, že bez těch prožitků, bez těch jako vzestupů a pádů, si myslím, že jako nemůže být jako pak autentická jako za mě. Jo. Samozřejmě každý má tu jako cestu svoji, já jsem ji měl prostě takovou, že jsem řekl, jako minimálně v té oblasti jako pracovní a podnikatelské jako dosáhl řekl, jako podnikatelského nebe svým způsobem, protože se povedla jako spousta věcí, ale stejně přesto to ještě jako neznamená, že člověk, a to se snažím dneska jako lidem, se kterýma pracuju, protože hodně ke mně chodí podnikatel, hodně pracuju s podnikateli, právě skrze ty zkušenosti, které mám, tak jsem pro ně autentický, protože když to rozebírají svoje témata s někým mentorem, koučem, který ale ve zkušenosti sám vlastně si jako neprošel třeba podnikáním o vybudování nějaké firmy a podobně, tak prostě do nějaké míry to může pomoct, ale pak už tam chybí ten vlastní prožitek, já ho mám. Já jsem 20 let vlastně podnikal, vybudoval jsem tým nějakých 1000 lidí, který jsem vlastně měl pod sebou, ty lidi jsem vedl a zažili jsme jako spoustu hezkých věcí, ale stejně právě, jako pokud tam máš témata, která si neseš jako z toho nevím, dětství a nějaké vzorce a tak dále, tak a neřešíš je a stane se z tebe workoholik, protože vlastně utíkáš jako sám před sebou a v tom poli té práce se ti třeba daří, tak ještě o to víc jako do toho utíkáš, tak tě to stejně jako někdy doběhne. Přijde prostě nějaký moment, kdy si nejenom jako řekneš takhle, ne, že se stane, že si to člověk řekne vědomě, ale ona prostě v ten moment začne ta duše řvát už potom. Jo. A u mě se to dělo skrze i projevy jako na tělesní úrovni, kdy jsem měl nějaké zdravotní problémy, nějaké kolapsy, pak dokonce jsem se dostal do stavu, kdy mi vlastně v 33 dávali kardiostimulátor. A to bylo jako první signály toho, že jako ten život jako je dobrý si myslet, že jako my to všechno řídíme sami, ale jako pak jsou tam i jiné aspekty ještě, které... A taky na tom 33. roce, viď? Tak, ano, samozřejmě. A to jsou takový léta, ty milníky. No a pak jsem vlastně, takže 20 let jsem podnikal, pak jsem se dostal právě do stavu, kdy jsem cítil, že vlastně už jako nemám tu energii a že vlastně už jako ani nechci být součástí toho, čeho jsem jako byl součástí toho průmyslu, finančního konkrétně, ve kterém jsem pracoval. A hledal jsem vlastně nějaký způsob, jak to jako ukončit. A já jsem vlastně podnikal ne úplně jako sám za sebe, ale bylo to vlastně pod hlavičkou jednoho vlastně nadnárodního holdingu.
A i když jsem jako velkou volnost a ženu jsem skvělý s manažerskou smlouvou a tak dále, tak vlastně pořád tam byl ještě jakoby nikdo jiný, kdo vlastně měl v některých momentech ty rozhodovací kompetence, pravomoci. A tam byla jako pro mě taky jako velká jako životní zkušenost, kdy v nějaký moment zjistíš, že lidé, se kterými se znáš x let a klepou tě na rameno, když se ti daří, tak v nějaký moment, kdy třeba se tvoje názory shodují s jimi názory, tak prostě tam hraje roli, kdo je prostě vejš a kdo má tu pravomoc a vlastně v momentě, kdy jsem si myslel, že nějak se společně domluvíme na tom, jak se rozejít a jak to ukončit, tak vlastně došlo k vlastně nějakému jako jednorázovému kroku ukončení mé spolupráce, což bylo pro mě v ten moment jako extrémně nečekaná záležitost. Ale když jsem potom jako následně tedy, a když i dneska třeba o tom zvyky mluvím, tak přesně tady ten moment je vlastně přesně ten ryze transformační vlastně moment, kdy najednou vlastně přijdeš o to, co si třeba vybudovala, vytvořila, o ty vztahy, které tam máš, nebo si myslela, že nějaké máš. A vlastně to byl jeden jako z kroků jako velkého uvědomění si toho, že když se v životě jako příliš totožníš s nějakou svojí rolí, ať jako třeba role podnikatele, role ředitele, role prostě šéfa nějakého týmu a máš pocit, že vlastně tím to seš, že to seš ty, tak přesně pak přijde třeba takový jako moment, kdy ta role je tě životem odebrána, aby jsi si uvědomila, kdo vlastně ve skutečnosti seš. A bylo třeba pro mě jako zajímavý pozorovat, že vlastně ze dne na den najednou přestaneš pro velkou část lidí, se kterými jsi byla v kontaktu, existovat. Máš je v telefonu a vlastně nikdo sám od sebe ti nezavolá, protože vlastně už je nepotřebuje, protože už nejseš v té roli, kterou si tehdy jako i jim nějakým způsobem jako plnil. Jako čas potřebovat sám sebe, vy, najednou, jak se to obrací vlastně pozornost. No určitě, samozřejmě právě ten jako moment uvědomí si, že jako být tím jako Petrem nebo Petrem Janem, protože mimochodem tam právě přišel pak ten moment, kdy se mě tady ptala, jako kde se vzal v mé jménu jako Jan. Já jsem věděla, že se k tomu dostaneme. tak vlastně to tam přesně jako tady v té době bylo, kdy opravdu jako bych řekl, to byla jako velmi, velmi jako transformační doba, ještě jako podpořená tím, že jsem vlastně byl ve vztahu už dnes jako s bývalou partnerkou, za ten vztah jsem já nesmírně vděčný z toho pohledu, že to byl asi nejnáročnější vztah, který jsem kdy měl. My jsme si vzájemně a snad jako denně, jako permanentně vytahovali, ukazovali, zrcadlili nějaká zranění, nějaké vzorce, prostě to nebyl den, aby se prostě něco nedělo, takže ten vztah jako měl obrovskou dynamiku, ale v té době ještě v kombinaci s tím, že vlastně se to potkalo právě s tím jako rozbořením toho mého jako pomyslného piedestálu, na kterém jsem byl. A i když si myslím, že jsem jako byl i přes ty úspěchy a co všechno jsem jako dokázal a samozřejmě s ním spojil nějaké finanční úspěchy, tak si myslím, že jsem pořád byl jako relativně normální, že jsem nebyl úplně jako nikde ustřelený jako úplně mimo. Tak vlastně jako srovnat si to, že najednou v uvozovkách jako nejseš nikdo, protože jako nikdo vlastně jako teď už tě jako nepotřebuje, nebo aspoň si to v ten moment jako člověk myslí do toho jako tady ta dynamika v tom vztahu, tak to bylo jako opravdu skutečně jako velmi, velmi náročné. Ten vztah nevydržel. Myslím, že jsme si to, co jsme si měli předat, to jsme si předali. A mimochodem, tam byla jako zajímavá zkušenost. Já jsem vlastně v té době vyhledal nějakou jako pomoc odbornou. A to byl jako další takový jako nesmírně zajímavý střípek do mého životního příběhu, protože jsem chodil k jedné paní na terapie, na vlastně taky nějakou jako formu, způsob práce prostě jako s člověkem z duší. Nicméně se vlastně postupem času z toho jako vyklubalo to, že jsem se stal vlastně nějakým způsobem jako závislým na té práci s ní, na vlastně jsem měl pocit, jako, že ona je jediná, která mě může zachránit. A vlastně dotyčná osoba jako byla
zase takovým jako zrcadlem toho, že pokud se dostaneš v životě někdy do stavu jako závislosti na někom, tak už jenom kruče k tomu, že tě někdo může manipulovat. Mm-hmm. A to byl taky jako velmi zajímavý prožitek, když jsem si vlastně po nějaké době uvědomil, že jsem byl manipulován. Že vlastně tím, že jsem se jí absolutně otevřel, takže dokázala jako velmi dobře najít způsoby a místa, jak vlastně se mnou jako manipulovat i ve smyslu, že jsem byl schopen v té době, jak v tranzu, prostě třeba i nějaké větší finanční obnosy prostě jí dát, protože jsem to považoval jako za normální prostě. A jako, když jsem to dneska dívám zpětně, tak je to pro mě tak jako film, jo, který jako se jako promítne a jako vidím tam toho Petra prostě, který tady ty věci dělá. Když jsem to pak někomu vyprávěl, říká, to přece není možné, jako to si nebyl ty. A říkám, no prostě, jako, kdo si to nezažil, tak prostě to protože jako v ten moment, viď, to pro tebe prostě bylo tak jako vlastně, jak se říká, tonoucí se stébla chytá, ano, viď, bych ano, řekla. Ano, přesně tak. Takže to bylo logický vlastně. Že jo, takže jsem, i tohle byla jako zajímavá zkušenost, včetně jako když pak jsem jako všechno, bych řekl, jako prohlédl, skrze, zase v tom se pak ukázalo, že i za mraky se vždycky skrývá slunce, takže mm-hmm. přišel nějaký moment, a to trvalo třeba 2,5 roku, 3, tady to, jako, to bylo fakt jako velmi, nebo poznal jsem i tu odvrácenou stranu prostě života, zaplať pánu za to, jo, za tu temnou stranu, protože pak se tam vlastně skrývá ta obrovská síla, když si člověk ty věci jako zpracuje, uvědomí, dá je vlastně do toho světla, uvědomí si ne, že jako budu ukazovat na tu firmu, že oni byli špatní a ta partnerka byla špatná a že tady ta dotyčná osoba jako mě vlastně podvedla, ale já jsem to všechno připustil, to znamená, já jsem byl ten, který to měl jako zažít, abych si na tom právě uvědomil ty svoje věci a dostal jsem se jako právě do stavu, kdy jsem vlastně pochopil lidi, kteří si sáhnou na život, že jako byly to momenty, kdy se mi honily jako podobné myšlenky hlavou a tak, jak jsem předtím, bych řekl, jako ty lidi asi odsuzoval a říkal jsem si, to přece jako není, jako co asi tak jako může člověka vést k tomu, že si sáhne na život, tak jako musím říct, že jako byly momenty, silný, kdy, ne? Přesně tak, jako kdy máš pocit, že to je jediný vysvobození, že prostě je to tak jako něco v tobě svíravýho, mučivýho, že se toho všechny zbavit. Máš pocit, že z toho nejde vystoupit. Tak, přesně tak. Že to je vlastně neustále jako koloběh, tak, že když už máš pocit, že tak... Jo. No. Takže přesně tady ty stavy jsem si jako prožil a vlastně jako musím říct, že to byla doba, kterou já dneska zpětně vyhodnocuji jako právě i cenou v tom, že já to nazvím jako setkání vlastně se smrtí, že tam jsem jako byl reálně konfrontovaný s tím, co vlastně ve skutečnosti všichni v sobě máme, a to je strach ze smrti. Tam vlastně všichni se bojíme toho vědomě, nevědomě, prostě, že umřeme, protože vlastně víme, že se to jednoho dne prostě stane, ale v té naší společnosti není vůbec komfortní o tom mluvit a jakmile někde prostě se ukazuje smrt, tak jako všichni o to utíkáme. A já musím říct, že jako tehdy mě to strašně moc vlastně pomohlo v tom jako stavu, kdy jsem tam vyhodnotil, že mám 3 děti a že teda jako tehdy byly 3, dneska mám 4, že prostě jako šáhnout si na život, jako pro mě by to bylo vlastně osvobození možná v ten moment, ale jako jsem si představil, že jako jak si ty děti jako vlastně jako vyhodnotí, jako proč to ten dáta jako udělal, mm-hmm. jako co prostě, i když je to moje volba, samozřejmě můj život, jako, tak nedostal jsem se tak daleko, abych to udělal, ale dostal jsem se dost daleko na to, abych vlastně přijal to, že ta smrt je prostě součást a že se vlastně toho nemusím bát. To bylo nesmírně jako zajímavý pozorovat. To byl ten den, prostě to jsou momenty v životě, na který nelze zapomenout. To byl jako velmi intenzivní moment, kdy jsem se jako jednoho dne ráno probudil a měl jsem pocit, že to je jako úplně vlastně jako fakt poslední den mýho života. Neviděl jsem proč, neviděl jsem prostě jako, ani jsem neměl úmysl, že bych s tím já něco chtěl dělat. To ne, ale cítil jsem se jako, že fakt jsem úplně jako už úplně prostě dole.
A ještě byl takový zajímavý jako signál, který v životě se mi to předtím nestalo a v životě se mi to potom nestalo. A přesně tento den, toto ráno, jsem bydlím v domě, tak jsem na terase za balkónovými dveřmi mi ležel na zemi takhle velký smrtihlav. Ten vlastně Můra. Jako, ale opravdu jako ta obrovská prostě, ta, která má vlastně na zádech, to, on se to jmenuje nějak, jsem se pak vyhradal něco borový, něco, a smrtihlav se tomu říká. A vlastně v ten jako moment se ve mně jako něco odehrálo. Odehrálo se takový jako odevzdání se vlastně. Odevzdání se tomu, že dobře, má-li to přijít, tak já jsem připraven. Úplně jsem cítil, jak všechno, co vevnitř mě do té doby ničilo, svíralo, jak kdybych tady měl prostě 200 kilo železa, tak najednou to všechno prostě zmizelo. To je totálně prostě najednou pryč, jak kdyby všechno ten krunýř kolem toho srdce a kolem mě zmizel a vlastně byl neuvěřitelně jako nádherný pocit, jako osvobozující vlastně jako pocit přijetí toho, že vlastně jako ano, ta smrt existuje a že je to jenom nějaké vlastně pokračování jako dál. A v hlavě jsem to předtím věděl, jo, protože jsem se už předtím jako zabýval nějakými jako tady těmi tématy, ale na tom, jako na tom tělovém prožitku jsem to jako nevnímal a tady se to stalo i na tom tělovém prožitku. Jo, proto mám na to prostě od té doby jako nějaký jako náhled a jako samozřejmě přeju si tady být co nejdéle a miluji jako život jako takovej a svou ženu a děti a chci být tady jako nápomocen, ale když vlastně i vidím a jako vnímám tu smrt kolem sebe a tak už vlastně nemám k tomu ten vztah jako třeba má většina společnosti, ale dívám se na to jinak. No. Jsi s tím prostě v souladu, přijal si to. Tak. Že to je prostě součást našeho života. A mimochodem, a to asi můžeme třeba někdy ještě jindy o tom upovídat. Budu moc rád. Tak vlastně i jako s tím tématem i na Tesáře jsem se potkal. Bylo mě jako zajímavý tam zažít jako tady ten typ jako energie, to uvědomění si, že jako tady a teď, kdyby to skončilo, tak stejně vlastně to všechno bylo krásné v tom životě. Ne, nadarmo se říká, viď, smrt, že je pouhá transformace. Uh-huh. A ještě se mi na tom moc líbí to, jak ta energie sama si to vede. A v tom našem rozhovoru je to taky krásně vidět, protože jsme se bavili zhruba v polovině toho rozhovoru o těch prožitcích přes tělo. Uh-huh. A ty jsi to teď krásně řekl. Můžu tisíckrát vědět, že je tady nějaká smrt, ale teprve, když to prožiju, když se tomu úplně člověk odevzdá, uh-huh. Tak teprve v ten moment přichází vlastně to osvobození. Je to tak. Přes to tělo. To nebo řekněme přes to všechno, jak se to prostě všechno spojí. Jane, to byl tak nádherný rozhovor. Přiznáme, že musíme ho ukončit. Nemáš až tolik času. Bohužel, no. Ale jak jsi zmínila, budu moc ráda, když se potkáme tady u krbu ještě minimálně jednou. A popovídáme o té Sahaře více a třeba se ještě i vrátíme k těmhle myšlenkám, protože jsi to nádherně popsal, nádherně otevřeně. A to je nejvíce léčivé pro všechny, mám pocit. Prostě to, co je věřčeno nahlas, stává se terapií. A krásná. Moc ti za to děkuju. Já Moniko moc děkuju za pozvání. Bylo to moc příjemné a velmi rád jsem tady sdílel nějaké své zkušenosti a prožitky a pohledy a pokud budou mít diváci, divačky a ty chuť mě ještě tady vidět, tak určitě rád přijímám už teď pozvání zase ke krbu na povídání. Děkuju moc. A chtěl by si ještě třeba něco popřát nebo takhle vzkázat našim divačkám, divákům? Já bych možná vzkázal myšlenku, vlastně, o které jsme se tady bavili, a to je vrátit se prostě sám k sobě, naslouchat sám sebe, dělat si prostor pro sebe, připomenout si, kdo jsem, co chci,
a vlastně nebát se toho, že jenom že tím, že budu tím, kým ve skutečnosti uvnitř jsem, že budu vlastně odmítnut druhými. Protože to je vlastně ten čas, nejčastější strach a důvod, proč se do toho nepouštíme. A jako dovolit si vlastně jako být tím, kým jsme, je to nejvíc v životě. Takže já bych vlastně všem chtěl popřát tu odvahu jako být sami odvahu. Sebou. Ta odvaha, ta nám někdy chybí. Mm-hmm. A ten strach, ten to umí, že jo, s náma, ano. Si budeme povídat. Přesně tak. Jane, moc ti děkuju za naše povídání. Děkuji. A těším se na příště už teď. Milé divačky, milí diváci, moc vám děkujeme za vaši pozornost a můžeme se těšit na pokračování, věřím. Děkuju moc. Děkuju a těším se. Můžu tě ještě, Jane, obejmout takhle na konci. Rád. Moc děkuju. Vážené divačky a vážení diváci, děkuji za vaši přízeň a rozhovorům duší. S úctou Monika Zajenec-Kerová.